Pan Odvárka je tady, těší mě, dobrý večer. Podíváme se, prosím vás, první video si dobře prohlídněte, tam si kočka počítá parametry výskoku a uvidíte, jak to dopadne. Tak, podívejte se na ní. Bude skákat a tady probíhají ty její výpočty. No. Ne, to počítá blbě. Počítala blbě. A Barbora Špotáková se právě pokouší hodit osobák. Takovej dětský vtip, ale dobrý. Prosím vás, tohle je návrh na novou českou vlajku k té nový hymně. A tady je kokot akce. 15 korun kus. No nekupte kokota za ty peníze. Tohle tomuhle rozumím. Naftu kotě. Recept na ledovou kávu. Pořiďte si děti, udělejte si kafe, zapomeňte, že jste si udělali kafe, vypijte ho studené. A to by bylo všechno.